Tyto barevné pásky pomáhají pacientům při léčbě některých diagnóz v rehabilitaci, neurologii a ortopedii. Zkušený fyzioterapeut dokáže pomocí aplikaci pásky urychlit průběh léčby. Kineziotape je pomocná metoda v rehabilitaci, která pomáhá sportovcům nebo i pacientům, klientům při různých bolestivých obtížích pohybového aparátu. Používají se k tomu speciální pásky, takzvané kineziotapy, které jsou pružné v jednom směru. Mezříčské sportovní ambulance zavádějí úplnou novinku využití speciální dynamické pásky s ještě lepšími léčebnými účinky. Je to aplikace takzvaného dynamic tapeu, který se od kineziotapeu liší ve vlastnostech té pásky, která se aplikuje na kůži. Tato páska už je pružná nejen do délky, ale také do šířky. V mnoha případech lékaři doporučují kombinaci obou typů pásek, například při léčbě bolavých kloubů a svalů. Celý proces tapování je poměrně jednoduchý, ale velmi účinný. Sportovní ambulance přichází i s další novou službou, určenou především klientům, kteří mají problémy s nadváhou. Nabízíme instruktážní hodiny severské chůze neboli Nordic Walkingu, které provozujeme právě v areálu nemocnice. Naši klienti se tam dozví nejen, co je to Nordic Walking neboli severská chůze, ale jak má jejich správná pohybová aktivita vypadat, aby byla vhodná vzhledem k jejich větší tělesné zátěži a umožnila jim redukovat jejich hmotnost. Při severské chůzi spálí člověk mnohem více kalorií než při chůzi klasické. Je u toho důležitá především správná technika, která se odvíjí od postavení horních končetin, od zapažení a uvolnění Nordic Walkingového les dlaně. K absolvování instruktážní hodiny ve Valašsko-Mezříčské nemocnici si zájemce musí sebou přinést vlastní hole.